Ahoj všichni, dneska zahrajeme hru Hello Neighbors, tak jdeme hrát. Jo. To takové. Budu někdy zašpěvovat. To je horor, ne, nechci hororovku hrát. Jedno. Je to no, že zapnout elektriku. Tak jo. Takže otevřeme Ečkem, jedeme tam. Otevřít to. Se dovnitř. Fkem. Zahodit. Dovnitř. No, to divný docela. Dovnitř. No, dát věci dovnitř. Přesunout. Dám tu krabici. Dáme dovnitř. Můžeme jít asi sem. Nebo, a necháme jít, nevím. Aha, moc postavíme. To se stane teď. Krabice. To ještě přichneme. Hop. Co chcou. A jedno. A Ečko naspat. A to se probudili. Jeden. Co máme dělat, ale nevím, co máme dělat. Chápu. Baterku. Asi dovnitř. To máme asi to. To nechápu. Máme zbít něco, nebo mě okradničit. Baterku zahodím. Tak, co je tady? Jdeme auto. Musím skočit. Tak nic, jdeme dál. Sekačka nefunguje. Hoj. No, můžu okrat myslet, ale nepovedlo se, pryč radši budeme. Hop. S tím oknem. Hurá. Dneska je to okno, no. Dneska je to okno. Co to je? Mobil. Funguje. Funguje? Funguje. No. Hodíme mu před dveře. Hodíme to před dveře. Myslím, že je to asi tam ten. Z toho intra. Tím kladivem. Koš. Co děláme s košem? Hodíme mu tam asi. Třeba si to všimne. Asi jo. Hop. Dělá. Jej dál. Smetí. Nic. Taky nic. Co? Popelnici. Ne, další popelnici, hop. Nic. Tam dělá. Hop. Zase nic. Další smetí. Jdeme blíž. Tu je okno. Jaký zvuky vydává. Co otevírá, zavírá.
Co to je? Co to je? Ta hudba? Co to je? No, znamená. What? Pryč. Já jdu pryč. Co děláš? To se nemůžeš. Ty vole, ne. Světlo. A jdeme pryč. Protože se začínám bát. Co tam je? Se zabugoval. Ale já jsem prostě nechtěl, ale to nechtěl. Sakra. Vážně. Krabici. Odbugoval. Cože? Pryč. Co se nepůjde. Když zabugovat, tak se podívám. Počkat, ne. Bylo ocenka. Čus. Zavřemu dveře. Tak. A jdeme pryč. Pryč. Jo, můžeme. Co to? No. To fakt zapomněl. Jo. A je zablokovaný. Druhé už. A jdem dovnitř. Já nevím. Vážně? Jdem dovnitř. Žralok, ty vole. Pryč. Co to měl znamenat? To je žralok. Když tam je žralok, už nejde vyhrát dva lidi, jednoho jsem zabuk. Druhý tam, ne lidi tam, nežralok. Tam jít jako druhou stranou. Koukneme se. Spí asi. Koupelna. Hej, dveře. Můžeme tam točit. Třeba vedro. V té hře. Měl by ho znova zapnout. Asi, nebo co to je? To je ten jeho dům, on má dvakrát. Tak, co to? Dvakrát, má dva domy. Úplně stejný? To je divný docela sused. Jdeme dovnitř. Koukám se. Jsem pojďte žraloka. Žraloka tam dá ještě. To by mě asi hodně. Co to? Co? On je zamrzlej.
O, co to? Skříny. Snost. Trošička, kdy počítat se mi teď nechce. Ne, tady. Ho. Elektrika. Je tady. Je tady hasičová. Blbý krabice. Tady je škola nějaká. Takrát blbá židla. Tak. Co to? No, nějaký střel. Teď se má. Je obrázek. Co tady je? Asi nebude nic. Volek v záchodě. Už to tam má. Tarčeno. Ach, nevím. Obejdem to. Co teď? Kamery. Počkej. A jo? To je šperhák. Můžu použít asi. Co? Žapnem to. Tady. Jo, tam je ten. To otevřeme ten zámek. Ještě kladivo. To bude pravděpodobně v garáži. Na místnost není. Otevřeme. To tady. Aha, tady je kladivo. Teď. Aha, tak. Tady kladujeme to. Končím. Jdeme. Teď. Toto. Nech mě. Ne. To je pravděpodobně konec. Takže ahoj, třeba nějaký jiný, když vyjde jaká jiná verze. A zatím čau.